Lucio. Ty? Ano. A co ty tu děláš? Jak to co? No přece jsem přišla zalejt kytky. Ale co ty? Já taky. To je divné. A jak jsi se sem dostal? Co? Jak? No, lezma. A kde jsi sebral klíče? Jaké klíče? No tady od toho bytu. Od přítele. On odjel na rekreaci a požádal mě, abych tu zalival kytky. Přítel? Jo, kamarád ze školy. A jak se jmenuje? Kdo? No, ten tvůj přítel, co s tebou chodil do školy. Co pak ty to sama nevíš, tak co se mě na to ptáš? Hotovo, už jsem je zalil. Musím na politické školení. Zapomněl jsi zavřít vodu. V žádném případě. Jen ať teče, ať zavlažuje vzduch. Kytkám to prospívá, sám mi to řekl. Kdo? Přítel. Cože? A to má po celou tu dobu téct? No, a proč by ne? Ano. Až matka přijde, tak ji zavře. Kdo? Matka, jeho matka, on má matku. Zrovna teďka volala, říkala, že přijde, má astma. Ano. Ano, suchý vzduch jí škodí. Nemůže v něm dýchat, dusí se. Ale vždyť už umřela. A vůbec ne na astma. Kdo? No, jeho matka. A, tak jsem to asi splet. Tak je to její tchyně. Tchyně! A tchyně přece znáš, ty se vždycky něčím zalikají. A... Pojďme domů. Nemáš u sebe nějaké drobné? Dole na mě čeká, tak... To víš, že jo. Nezaplatila jsem mu. Neměl totiž na zpátek. Tak to zkuš zaplatit a já si zatím umyju ruce, no, ano? V žádném případě. To se přece nehodí. Co se nehodí? No, abych tam šel já. Co si pomyslí ten taxikář? Co by si pomyslel? Přijela jsi sama. A někdo za tebe přijde zaplatit. Co tu vlastně máš? Tajnou schůzku? Já teda ne. Chápeš teď, v jaké jsem situaci? Co si pomyslí? A co si pomyslím já? To je ti jedno. S kým to mluvíte?